Jak poznat kvalitní džem? Stačí mrknout na složení a pokud vidíte, že na prvním místě je ovoce, například u borůvkového džemu jsou tu borůvky, tak je to dobré znamení. Pokud se ovšem mrknete na složení a vidíte u borůvkového džemu, že na prvním místě je cukr nebo glukózo-fruktózový sirup, pak tento džem raději vraťte do regálu. A ještě k tomu, to ovoce by mělo být to, jak se ten džem tváří. Když je to meruňkový džem, mají být na prvním místě meruňky, nikoliv jabka. Za druhé, dívejte se, jaké je tam sladidlo. Nejlépe by tam měl být cukr, nikoli glukózo-fruktózový sirup. Může tam být třeba místo cukru mošt, to je také v pořádku. No a za třetí, čím úspornější složení, tím lepší. Klasicky, když si vaříte třeba doma džem, tak tam dáváte 4 základní věci. To ovoce, cukr, kyselinu citronovou, aby to drželo, aby tam byl nějaký konzervant a pektin na zahuštění. Nemusí tam být hromada barviv nebo nějaká kyselina askorbová, něco dalšího. Opravdu, čím úspornější to složení, tím lepší pro vás, pro vaše zdraví. Ať je váš život sladký jako marmeláda, vám přeji já, Dan Kresa.